Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dying Light. Doufám, že si videjko užijete, počilujete, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a enjoy, jdeme na to. Řve to tam statečně. A jako, no takže tohle to je safe house, skočí dolů nebo ne? Ty ne, tam je ten ostnutý drát. No ale ne po celým, bokem to může být. A tak. OK. Nějak to tam zapomněli sundat. No. Takže paní, já už jsem dole, já už jsem pryč. Pojď, pojď. To byla ruka hlava. Vercajk. Pán byl asi fachman z oboru. Čina. Jedna z posledních oprav. Jste pane Grcač. Dám hle. OK. Už tam něco buchlo, bylinky. Tady je další lékárna. Oho. Ale toho je trošku povíc. Je mi to, že tu lékárna. Čuráci, ty vole. Zrovna jsem to zahazoval. Taky kurvy toto. No, super. Aha, to nebyli naši. Ne. Mě rozstřelili v ruce kanister z mrti, čekej. Už běžím. Jo, počkej, ty skočila za nima dolů? Ne, já jsem to proběhla tím průchodem. Oh, shit. Já jsem šel po střeše a... To jsi nějak všímala toho zombíka a nějak mi došlo, že ne každý, kdo tady má samopal, je kámoš. No jo. Tak ber, co tady máš. Je nějaký sampal ještě na zemi. Dva. No jsem šel, že vedle to je lékárně vlastně ten drob a
Chtěl jsem mi tam hodit výbušný soudek, ale neřádí. My ho ustřelili v ruce. Máš tam dva samopaly jinak. Jo, ty jsou sebraný. Good. Ona je tady krásně hnedka vlevo ještě save house, takže vezmeme lékárnu a můžeme rovnou save house. Já si vezmu nějakou tichou past na zombíky. Jo, je tam leze. Tady ode mě, jsem teď odemykala zámek. Já no. Jsem se právě díval z druhé strany, že no go zóna. A, mrazák. Gáza. Troy, can you hear me? It's Crane. Yes, Crane. What do you need? There's a bunch of kids in the magic fortress. Did you know about this? It's news to me. We thought that place was empty. Do they need assistance? From what I've seen, yes. It's going to take time to get anyone over there. Understood. I'll stay until someone arrives. Hey, look, in the meantime, I need insulin. I'm at the drugstore now, but it's been picked clean. Maybe you could check and see if the computer works. There should be records of people who bought the insulin last, along with their addresses. Aha, adresa. Thanks, Troy. Takže je asi dobře, že jsem se nepokusila ten počítač. A on by nešel rozbit. Rupert, this is Crane. Look, no luck here. Damn it. Isla's lying down. She doesn't look right. I think we're almost out of time. Oh, but there is a receipt here for insulin sold to someone named Ekrem Bozkurt. That ring a bell? That's Isla's father. Maybe he left the insulin at their home. His address is on the receipt. All right, I'll head over and have a look. No. Perfekto. Jejich byt je... Aha, kousek, pěkně. A tady je netka ta voda, super. A... Jsem nahoře. Hnedka tu máš deník. Na zemi, jak dopadneš. Máš ho? Pazure jeden, ty vole. Tak, pojistky. Protože jich nosím plný kapsy. Domácí potřeby, nějaká chaliva na zob. A jo, on spadl asi dolů. Kam do pryč.
Tak, šup. Jo. A, pět. Uj. Sem to jde. Tak paráda, kam asi jde. Pak klíč. Tak, když se půjde dolů, aha. Někudy dolů. No jistě. Takže mi to nepřekvapuje, že je to zamčený. Já nás už nějaký zámek odradil? Tak ty nejdeš perhákem. Ah, hele ho. Okýnko. Ne, že bych už byl vevnitř. Je tady soška. Opět gáza. Do toho bytu se dostaneš z prostředku. Tam vedle tebe, ale sošku jsem nenašla. Já už to tady sničoval lehce. Oho, nevypadlo mě zombík. Není možné. Kde můj mi je teď zeměpis, a? Pojištíš temnou oblast. A... ona asi bude noc. Rika, I'm driving to the pharmacy to get Alia's medication, then to Farhad Pizza. So we got to the pharmacy, but he never picked up his daughter. Rupert, where's Farhad Pizzeria? What? Just get me the address. It's near the Magic Fortress. V telefonu máš nahrávku. Pěkně. Troška. Treasure. Jo, no, najde jeho otce a kuchno, to je hezké. Tak je to. No víš, tady máš inzulín a zbytek statíka. Jí krása, pojď. Milimetr se, milimetr tam, je to tam. Zas inventář plný. God damn. Kde je to okno?
No šur, pojď. Do okna se super vyskakuje. Už jsem fužil, když tak. Už jsou na ty pizzerce. Žiješ? Trochu jo. Bry. Jo, to ještě níž. A? Takže pánové, ukažte kasu. Tak, co z vás je otec? Sladkosti, no. Jo, vybuchni. Však ba. A ah, tohle je otec. A ah. Máme inzulín. Můžeme mu vrátit inzulin. A počkat tam. Tak jdem. Co? Ludra. A no už je noc, co? Asi, nevím. Také zvýšení legendy. Jsem nestihl, co mám používat. Také zvýšení bodů legenda. Přichází. Kde ležíš? Aha. Tělo nikde. Taky je být zombík. Tak
Po. V bezpečné zóně. Jaj. Super. A tu si. Já už strašáková dole. To. Kama co po mně grcala. To ti jebe. To co je zase za chvístače? Tak to tě instantně smahne. Co ty vole. Mrdat na to. Noc přežitá. Tak bych neřekla. Nějakou kyselinu mrdají na tebe žebráci. Aha. Up. Já se na tebe. Jsi někde nade mnou, co? Ne, pode mnou. Nad a otvírám zámek. A. Chtěla jsem říct, lámu pak klíče. Jelena, šavla a kafe. Jdeš dolů? Něčeho asi zbavit. Nebo ne, pošlo na to. Já za chvíli prodáme. Kri bordel. A. Je, neotevře nám to. Takže. Je po schodech dolů. Vymaš ten inzulín. Kde seš? Tu je. Ty schody nějak. Jsou hnedka u vstupu. Já jsem si musela rožnout. Ty. I can't believe you've done it. Will she be all right? Yes, yes, it's exactly what she needs. I'll take care of Isla, but could you keep the other children busy while I'm with her? Yeah, well, I'm pretty busy. Just talk to them. That's all you need to do. I've already told them you're a great warrior, like a knight. You did? When's your wife coming back? You'll be fine. I just need a few minutes.
Children! This heroic warrior has returned with a healing elixir for Isla. Now he's going to stay here and be your protector while I administer the elixir to Isla. Well now, hang on, wait. I won't be long. Odcházíme. A děti mizíme. Hey there, bud. What's your name? Kadeem. Kadeem. I like that name. I have a secret. Really? Oh, so do I. What's your secret? I'm a GRE agent. What do you got? Can you get my blocks for me? But that's not really a secret. But some of them are downstairs, near the basement. And Mr. Rupert said we're not ever to go near the basement. Not ever. But I went down there just to see. And I heard a scary sound, and I kind of dropped my blocks. They're kind of all over. Could you get them back for me? Huh. That's a tall order, but I'll give it a shot. Radši dolů jít masakrovat zombiky, než tady čekat s věckama. Jdem. Šup. Z těch, kdo vypouští, jasná. Přehled tvé současné pozice, úkoly. Kustička. To můžeme otevřít? No to ještě to právě nejde. Mám 4 kostičky z 9. Nejsou tady na schody někde, ale ne, jo, jsou. Jo, samozřejmě dám mu kostičky, ale... tak nic. Tak, hurá na vrch. Ty šel na vraždění zombíku a zas nic. No máš kostky a... Here you go, Kadeem. All blocks accounted for. Thanks. Hey, are you going to tell Rupert about this? So, will you keep my secret? That you work for the... Who is that again? Your secret's safe, Kadeem. But I'm gonna talk to Rupert about those noises in the basement. I heard them too. Tak nás tam nakonec pošle. Očividně někdo úplně jiný. Kde je? Tady je. Isla's okay. She's sleeping now. She'll need some time to fully recover. Thank you again, Mr. Crane. My wife Jasmine should be back any time now, and since I know how tiring these kids can be, I'm sure you'll be wanting to move on. No, not just yet. But, well, our supplies are very limited. This is too much responsibility for one person, Rupert. I've sent for help. They'll be here soon. That's not necessary. Jasmine and I can handle things just fine. Rupert. Proč mám pocit, že Jasmine je dole? Oh, I see. I'm sorry, Rupert. Sometimes in those noises, I think I can still hear a tiny trace of her voice. I was hoping it would be over by now, but I couldn't do it. My wife, my beautiful, beautiful Jasmine. This has to end. I would let her kill me before I would lift a finger to harm her. Just give me the basement key. Davaj. A ty už stojíš dole. Ne.
Aha, no jestli si je to odevšud. Čuk. Anyone home? Aha, to se dá rozbít. To je super. Ano, když do toho kopeš, tak to rozbiješ. Aha. No, tak. Tak jo, no. Vidně. Elektřina se asi měla vypnout. Abychom se k ní dostali. Ale tady zasní a... Tady máš anděla. Že on tam někde drží pod elektřinou. Ano. Voda elektřina. Všechno? Očividně jo. Mačeta. Prémiová vojenská. Good. Tak můžeme asi jít. To je nějak nic. To tady dost rozmlátil, jo? No. Šup. Teď byl jenom, ty jsi mi zabil ženu. Ten rage. Coming. Did you find her? Were you able to help her? She has peace now. Thank you. From both of us. I hope somewhere I may find forgiveness for what I did. For what I couldn't do. Takže ten prvý to celou dobu věděl. No jistě. Aby to nebylo tak jistě. Jednoduchý, tak. I'm afraid I have to, sweetie. But some friends are coming to help you guys out. They'll be here really soon. What if the troll gets them? What troll? There's a giant troll down in the parking lot. He makes lots of very scary noises, so it's hard to sleep. Oh, well, that's no good. Maybe I'd better chase him away. And we can't have trolls in the parking lot, can we? No, sir. Tak jo, no zabít trola. Vás bude nějaký ten obrněný velký nežád. Bez tak. Kala hnedka dole, jo, na parkovišti. Mhm.
Jo, špatná strana. Padej dolů. Řekl bych, že jsou na tom parkovišti, ale nějak ho tu nevidím. Jo, vidím, čekuješ to z baráku. Ne, snažím se za něco chytit kotvu, vůbec se mi to nedaří. Už. All right, we're all clear out here. Crane, that wasn't the troll. Wait, what? That's the troll. Oh, of course it is. Scratch one troll. Sir. Crane, this is Rupert. You're all right? Yeah, but kids are a lot more work than I realized. That's the truth. Look, your friends arrived, so I'm turning in my wizard hat and headed back to my workshop. I want you to meet me there. Well, you've one hell of a deal. It's time for me to pay it. Then I'll meet you there. Vrát se za Rupertem už zas? Boha jeho. No nic no. Bych typl, že moje prdel uskočila zombikovým kusadlům velmi rychle. Těsně před docvaknutím. To nám měla počkej v recesoru, protože není sem. Aha, už tu není. Je yeah, fix. Aha. Takže to ukazuje sem a on je někde jinde. To je na tom baráku. Dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a samozřejmě na viděnou u dalšího videa.